Zdravím vás, moji milí študáci, u sledování dalšího videa z dílny študákov.cz. V tomto videu se seznámíme s nejznámější nepřímou daní, daní z přidané hodnoty. Řekneme si, co je to vlastně za daň, jak ji platíme, jak ji dělíme, jak ji účtujeme i jak ji vykazujeme. Projdeme si sazby DPH, zdaňovací období, naučíme se i pár základních pojmů souvisejících s DPH a samozřejmě vše si názorně a podrobně ukážeme i na příkladu. Tak pojďme na to. DPH neboli daň z přidané hodnoty je hlavní nepřímou daní. Platíme ji všichni bez rozdílu, ať už podnikáme nebo ne a ať už o tom víme nebo ne. Je zakomponovaná do většiny výrobků a služeb, takže ji platíme takto nepřímo při nákupu každodenních potřeb. Pokud je tedy daná osoba plátce daně, plátce DPH, musí za daných podmínek k hodnotě svých výrobků nebo služeb připočíst určitou výši daně. Tuto celkovou cenu i zdaní potom naúčtuje odběrateli a daň odvádí finančnímu úřadu. Tomu se říká daňová povinnost. No a naopak z nakoupených výrobků a služeb si ji zase za určitých podmínek může nárokovat od státu zpět. Tomu se zase říká nárok na odpočet. O tom, jak se daná osoba stane plátcem daně, se budeme podrobněji bavit v některém z příštích videí. No a každé zdaňovací období, kterým je zpravidla kalendářní měsíc, výjimečně dnes už čtvrtletí, se spočítají daňové povinnosti a nároky na odpočet, vyplní se daňové přiznání, kontrolní hlášení, popřípadě i souhrnné hlášení a tyto dokumenty musíme poslat na finanční úřad do 25. dne následujícího měsíce. A pokud máme daňovou povinnost, tak do tohoto termínu DPH musíme také zaplatit. To je všechno zjednodušeně řečeno. Ve skutečnosti je tam asi tak milion výjimek a pravidel, kdy, jak, kdo a z čeho DPH odvádí nebo neodvádí. Budeme se tím postupně prokousávat. Teď ale zůstaneme u toho zjednodušeného obecného principu a ukážeme si to názorně na příkladu. Ještě ale něco málo k těm sazbám DPH. V současné době máme v České republice základní sazbu daně ve výši 21%. A pak dvě snížené sazby, první ve výši 15% a druhou ve výši 10%. Základní sazbu musí plátce používat, pokud mu zákon neurčí jinak. No a na jaké služby používáme 15% sazbu, nám určí příloha číslo 2 zákona o DPH. No a příloha číslo 3 nám zase řekne, na jaké zboží používáme těch 15%. Například sem patří potraviny, nápoje a stravovací služby s výjimkou alkoholu, dále ubytovací služby, služby fit center, posiloven, vstupy do muzeí, na výstavy, do zoo, na různé kulturní akce, dále likvidace komunálního odpadu, různé zdravotní a ortopedické pomůcky nebo vybavení pro nevidomé či jinak postižené osoby. Co patří do druhé snížené sazby, tedy těch 10%, najdeme v příloze číslo 2a a 3a zákona o DPH. Jmenovitě je to například pozemní hromadná doprava, kojenecká výživa, léky nebo některé knihy a další tiskoviny. No, to byly jenom příklady, samozřejmě ten konečný výčet je uveden právě v těch přílohách. No a teď ten slibovaný příklad, na kterém si názorně ukážeme princip DPH v praxi. Takže, jak už jsem říkala, když něco prodávám, musím k hodnotě své služby nebo zboží připočíst DPH v určité výši. Takže řekněme, že jsem plátce, který poskytuje grafické služby a navrhnu někomu obchodní leták. No a tento grafický návrh ocením na 1500 korun. Ale protože jsem plátce DPH, tak tuto službu musím zdanit 21% DPH. A protože to DPH pak budu muset státu odvést, tak abych měla pro sebe opravdu tu tržbu ve výši 1500 korun, musím k této částce to DPH připočítat, navýšit ji o těch 21%. To znamená, u této částky to bude činit 315 korun. Takže celkově odběrateli naúčtuji 1815 korun, já si nechám svých 1500 a 315 odvedu státu. Toto DPH, které přidáváme k hodnotě svých služeb nebo zboží, se také říká DPH na výstupu. Jsou to služby nebo zboží, které vystupuje z mojí firmy pryč. Vystavuju faktury nebo pokladní doklady. Proto DPH na výstupu. O DPH účtujeme na účtu 343 a daň na výstupu se účtuje na straně dal tohoto účtu. No a samozřejmě, když naopak zase já něco nakupuji do své firmy, do svého podnikání, až jsem plátce DPH, tak to DPH, které si zase připočítávají ti mý dodavatelé služeb nebo zboží, tak je DPH na vstupu.
protože jsou to hodnoty, které jdou dovnitř mojí firmy, vstupují do firmy. Například zaplatím programátorovi, že mi udělal nějakou menší změnu na mém webu, 1210 korun. Já mu zaplatím celou tuto částku, která ale obsahuje 1000 korun jako cenu té jeho služby a 210 korun, 21% DPH. Ale tentokrát, protože já jsem plátce a nakoupila jsem službu do firmy od jiného plátce, tak si to DPH můžu nárokovat od státu zpátky. DPH na vstupu se účtuje na stranu Má dáti účtu 343. Podívejme se pro pořádek, jak by vypadalo celkově to účtování těchto dvou účetních případů. Takže nejdříve jsem vystavila fakturu za službu, kterou jsem poskytla zákazníkovi, odběrateli. Plátci DPH si ty ceny při účtování musí vždy rozdělit na dvě části. Na tu čistou hodnotu své tržby a na tu odváděnou daň. Takže 1500 korun, to je moje čistá tržba, to, co mi opravdu zůstane. Je to pro mě tedy výnos a výnosy účtujeme na šestkové účty. V tomto případě na účet 602, tržby za služby a to na stranu dál. No a tu částku DPH 315 korun účtujeme na stranu dál účtu 343. Je to DPH na výstupu, takže proto strana dál. No a protože zákazník nám bude platit celou tu částku dohromady, tak účtujeme bez nějakého rozdělování celých 1815 korun na stranu Má dáti účtu 311 odběratelé. A tím jsou obě strany vyrovnané. Tak a druhý případ byl, že jsem nakoupila programátorské služby za 1210 korun. Dodavatel byl taky plátce DPH jako já, takže mám od něj fakturu, na které je vyčíslena cena služby v čisté výši 1000 korun a k tomu DPH 210 korun. Ta jeho služba je pro mě tedy nákladem, čili se ocitáme v páté účtové třídě, konkrétně na účtu 518 a víme, že náklady účtujeme na stranu Má dáti, tedy tu čistou hodnotu služby. DPH je pro mě DPH na vstupu, nakupuju službu do firmy, takže 210 korun také na stranu Má dáti. Tím mám celých těch 1210 korun na straně Má dáti a aby se to vyrovnalo, tak na stranu dál účtu dodavatele 321 účtuji celých 1210 korun. Protože samozřejmě tomu ajťákovi platím tu celkovou cenu i z daní. Té ceně bez DPH se říká základ daně. Máme tedy tři částky. Základ daně, daň a cenu z daní. No a řekněme, že toto jsou jediné dvě operace v daném zdaňovacím období, tedy v rámci toho daného kalendářního měsíce. Čili když pak budu provádět zúčtování a vyplňovat daňové přiznání za ten měsíc, co tam uvedu? Podívejte se na ten účet 343. Vidím, že bych měla finančáku odvést 315 korun ze svých poskytnutých služeb, ze svých výstupů, ale naopak od něj můžu nárokovat DPH 210 korun, které jsem zaplatila za služby vstupující do firmy. Takže 315 mu mám zaplatit, 210 mi má on vrátit, takže výsledkem je, že finančáku zaplatím jen 105 korun a jsme pro tento měsíc vyrovnaní. Vznikla mi tedy daňová povinnost. A do 25. dne, po skončení toho měsíce, kterého se to týká, musím poslat vyplněné daňové přiznání a kontrolní hlášení a také tuto daň 105 korun zaplatit. Pokud by v tom měsíci bylo těch nákupů a prodejů více, tak by se to na tom účtu 343 kumulovalo a na konci měsíce se sečtou všechny daně na vstupu, všechny daně na výstupu a provede se rozdíl. A pokud ta suma daní na výstupu bude větší než suma daní na vstupu, vznikne mi daňová povinnost a ten rozdíl musím finančáku odvést. Jinými slovy, víc jsem prodávala, než nakupovala. Ale pokud by suma daní na vstupu byla větší než suma daní na výstupu, čili hodnota mých nákupů by převýšila hodnotu mých prodejů, vznikl by mi nadměrný odpočet. A v tom případě bych nic finančáku neplatila, naopak on by ještě mě vracel. Jo, jakože kdybych já prodala jen za těch 1210 korun a nakoupila za 1815 korun, tak bych 210 měla odvést, ale 315 by mi měli vrátit. To znamená, že já si těch 210 rovnou nechám a finančák mi doplatí už jen ten rozdíl 105 korun a jsme zase vyrovnaní. Tak a na závěr ještě poslední věc. Když já jsem plátce DPH, ale nakupuju něco od neplátce, tak žádné rozdělování ceny neřeším, protože na té faktuře, kterou mi neplátce vystaví, ani žádná daň vyčíslena být nesmí. Bude tam jen cena celkem a já tu celkovou cenu zaúčtuju komplet na účet nákladů a o DPH vůbec neúčtuji.
protože tam zkrátka žádné DPH není. Nemůžu si tedy uplatnit žádný odpočet. Konkrétně, když mi neplátce vystaví fakturu na službu na 1000 korun, zaúčtuju celých těch 1000 korun na stranu má dáti účtu 518 a na stranu dál účtu 321 dodavatele. I pokud bych byla neplátce, účtovala bych to stejně. Na faktuře není vyčíslena žádná daň, takže o žádné ani neúčtuji. No a naopak, pokud já jsem neplátce a nakupuji něco od plátce DPH, tak zase žádné rozdělování ceny nedělám, přestože je DPH na přijaté faktuře vyčísleno. Ale protože jsem neplátce, tak mě vlastně žádné to DPH nezajímá a účtuji celou částku do nákladu. Pokud bych ale byla plátce, tak bych tu částku dělila, tak jak jsme si to ukázali ve videu dříve, na ten základ daně a daň. Takže zapamatujeme si dva nové pojmy, daňová povinnost a nadměrný odpočet. No a my v pojmech budeme ještě pokračovat, ale teď už vás to nechám všechno vstřebat a pojmy si necháme do dalšího videa. Protože zákon o DPH se nám jen hemží různými termíny, které musíme znát, abychom mohli dobře interpretovat zákon. Je to trošku nudná záležitost na úvod, ale bohužel nezbytná. Ale kdo by taky od studia zákona o DPH čekal něco jiného než nudnost, jo? Takže já vám děkuji za shlédnutí, pokud se vám video líbilo a chtěli byste více takových, dejte prosím odběr nebo like. Mrkněte se také na sociální sítě Študákova, ať si trošku odpočinete a pak se můžete vrhnout na další video z dílny študákov.cz.